Vážení hosté, vaše návštěva u nás ještě zdaleka nekončí. Jako je základním pravidlem pití vína nespěchat, vnímat jednotlivé chutě, tak i my bychom si přáli, abyste nespěchali a věnovali pozornost druhé části naší expozice na galerii. Nenabídneme vám sice sklenici vína k vyzkoušení chuťové paměti, ale umožníme projít se vinařskou oblastí Čechy a oběma jejími podoblastmi. Pomůžeme vám se zorientovat, kterým kvalitním odrůdám se v Čechách daří a doporučíme vám nejlepší vína z těchto odrůd vyráběná. Naše expozice je jako víno. Chce čas zastavit se, přivonět, vychutnat si věmy. Prosím, přesvědčte se sami.